Jablonecký trenér Petr Rada asi příčinu porážky stejně jako diváci vidí v tom, že nedaří se na posledních 30 metrech. Ale proč? No, tak určitě. Ty finálovou fázi jsme řešili buď zbrekle, nebo jsme byli ukvapení. Teď v závěru jsme měli 200% šance Švančarou. Tam musí být větší koncentrace. Při tom letem zakončení tam nemůžu jít laxně, ale je to škoda. No. Myslím si, že jsme dneska odehráli asi jedno z nejlepších utkání. Souhlasím, v prvním poločase jste byli dominantní. Jak se vám zamlouvala spolupráce Považané z Houska? Tak tyhle ty hráči jsou kreativní, pro nás hrající. Snaží se chtít každý balón, máme zálohu. Tyhle ty dva hráči jsou hodně pracovitý. Považanec vybojoval spoustu balónů. Je to škoda, no. Měli jsme tam tři útočníky a nějakou šanci jsme mohli dát. Co jste tam řešili po zápase s Lubošem Kozlem? Tak já jsem řešil tu ruku, jako... Protože ta ruka byla, jestli hráč si to kopne do ruky, tak je to dřevák u mě. Protože normálně fotbalista hraje nohama, dá to pryč a jestli si to kopne, ale to jsou ty naše pravidla. Celý ruka, když si to dá vlastní hráč, pro mě, když si to nakopne, tak je to nemelo. To se na mě nezlobte, ale jsou takový pravidla, musíme akceptovat, ale je to škoda, že jsme tam neměli ty šance. Hlavně Čvančara tu hlavu po příchodu hned na hřiště 100%. Bohužel. Děkuji za hodnocení. Díky.